a byla potopa 40 dnů na zemi. Prozatím pouze citát ze slavného biblického příběhu, ale pokud si člověk nedá pozor, mohl by se citát přeměnit v realitu. Byť se to zdá neskutečné, tak za ničivé deště, které nyní sužují arabský svět, totiž může pravděpodobně opět a zase člověk. Historie Dubaje sahá až do doby bronzové, kdy oblast byla obývána kočovnými kmeny. Dnes je Dubaj jedním z nejdynamičtějších a nejbohatších měst na světě. Je známý svými impozantními mrakodrapy, luxusními hotely a atrakcemi pro turisty. Město se stalo globálním centrem obchodu, které přitahuje podnikatele a investory z celého světa. Ale Dubaj není všemocná a není radno zahrávat si s přírodními silami. V Dubaj napadlo neuvěřitelných 254 mm srážek, a to pouze za 24 hodin. Tento nezvyklý jev okamžitě vyvolal plno otázek, a to jak mezi obyvateli, tak i vědci. Přestože extrémní počasí odpovídá vzorcům, před kterými klimatologové léta varují, začalo se spekulovat nad tím, zda za bouři nemůže takzvané očkování mraku. Je ale možné, aby Dubaj a Spojené arabské emiráty očkovali oblohu? Není to pouze konspirační výmysl? Dejte nám vědět do komentářů, co si myslíte o vlivu člověka na přírodu. Pojďme se teď společně podívat, co se za takzvaným očkováním mraků skrývá. Jedná se o velmi sofistikovaný proces, kdy meteorologové pečlivě sledují vývoj počasí a identifikují vhodné mraky, které by mohly být očkovány. To zahrnuje sledování srážkových systémů, proudů vzduchu a vlhkosti v atmosféře. Poté na základě analýzy dat o počasí se určuje optimální čas a místo pro očkování mraků. Letadlo je vybaveno speciálními nádržemi, které obsahují chemikálie, jako je například jodid stříbrný. Speciální letadlo nebo dron vzletne do cílové oblasti a začíná rozprašovat chemikálie do atmosféry. Tyto chemikálie mají schopnost katalyzovat srážky a měnit strukturu mraku. Nerozpustná sůl přitahuje nejjemnější částečky vody ve vzduchu. Tím se zrnka soli stávají těžšími a těžšími, dokud nenazbírají tolik vody, že vznikne dešťová kapka. A je pak tak těžká, že padá na zem jako srážky. To může vést k urychlení procesu srážení a vzniku deště. Není možné přesně určit, jakou roli sehrála u záplav změna klimatu. Rekordní srážky však podle jiných odborníků odpovídají tomu, jak se klima mění. Podle profesora Martina Ambauma, meteorologa z univerzity v britském Readingu, který na projektu očkování mraků dříve pracoval, si už v roce 2021 Emiráty vyčarovali dostatek mraků, z nichž by mohlo pršet. Jak profesor dále prozradil, tak Dubaj ale neskouší vyvolání deště pouze pomocí chemikálií. Dubajští vědci nově vysílají vstříc oblakům i drony, které do oblak vysílají elektrické náboje. To vyvolá shlukování mraků a následně déšť. Jedná se tedy o techniku, jež nese stejný název očkování mraků. Navzdory těmto snahám však povodně stále představují výzvu pro město a jeho obyvatele. Rozsáhlý rozvoj města vedl k výstavbě mnoha betonových a asfaltových ploch, což znamená, že voda nemá možnost absorbovat do půdy a místo toho stéká do kanalizace a zatápí nižší oblasti a způsobuje záplavy. Vědci sledují úhrn srážek a vše pečlivě zapisují, ale je toto budoucnost? Kam až takovéto praktiky budou směřovat? Vrátí nám to planeta v dobrém? Co si o očkování mraků myslíte vy? Napište nám svůj názor do komentářů.